otevíráme diskuzi, která je možná ke všem těm věcem, které jsme slyšeli, takže prosím. Dobrý večer, dobrý den, jmenuji se Martin Galásek, vyrábím elektrickou energii, distribuji elektrickou energii a prodávám elektrickou energii, vyrábím teplo trošku jiným způsobem než z biomasy. Tady tamhle ten seminář velice zaujal a chtěl bych se všech starostů, kteří provozují bioplynové stanice, zeptat na jednu jedinou věc. Vy jste investovali poměrně hodně peněz do kombinované výroby elektrické energie a tepla, přičemž to teplo nějakým způsobem distribuujete ke koncovým spotřebitelům. Proč jste neinvestovali do distribuční soustavy elektrické, nenatáhli vedle toho kabely? Mohli jste koncovým spotřebitelům i prodávat elektrickou energii, jo, která by nebyla v cenách, jak mají distribuční společnosti národní, ale zlomku. Je pro vás výhodnější to prodávat distribuční společnosti a dostávat ještě státní podporu v formě zeleného bonusu, anebo prostě vás to jenom nenapadlo, nebo nemáte ty technické nebo vůbec nějaké technické schopnosti. O legislativní podpoře se vůbec nebavím, jo, jaká je, jo, ta je špatná. Takže to je první otázka, kterou mám. Druhé takové zamyšlení, víme, že byl schválený zákon číslo 165, který se nejmenuje již, prosím vás, o zákon o obnovitelných zdrojích elektrické energie, ale o takzvané podporovaných zdrojích elektrické energie, kam spadlo i uhlí, i atom. Takže to je zamýšlení, s tím možná něco udělat, ale zajímavý názor měl tady kolega, pan Alex, že je dobrá myšlenka, navedl mě na to, dělejte si, co chcete, my půjdeme tady touhletou svojí decentrální cestou a nechte nás být, udělejte nám proto tady nějaký mantinely, které nechte aspoň 15-20 roků neměne. To je všechno. A tu otázku bych chtěl odpovědět. Já se pokusím. Jak už tady zaznělo, tak ten projekt i takhle stál 100 milionů. Samozřejmě nás napadlo přitom si položit svůj kabel na rozhlas, na veřejné osvětlení a jenom tato strana nás stála 3/4 milionu. Takže v tu chvíli, kdy už ten rozpočet byl tak napjatý, by tohle bylo poměrně složitý. Ovšem, nevím, možná, že mě Petr doplní, tam byl problém i dokonce v té době, tuším, že platil nějaký zákon, který přímo zakazoval budování distribučních soustav, jo? Ne, my máme distribuční soustavu, 15 roku provozujeme lokální distribuční zákon. A to jste si vybudovali sami, nebo jste ji koupili? Vybudovali. Ano, stačí zajet do Jihlavy, tam vypsat žádost a podstatky. Jasný, ale jako vemte si, že my jsme tam ve třech lidech budovali projekt, který tady dostal nějakých 140 milionů. Rozumím. Prostě jsme na to neměli den. Samozřejmě ty nápady byly, ale vždycky potřebujete udělat první krok a ten musíte udělat na začátku a musíte se vlastně od začátku rozmýšlet. Takže to spektrum i tak bylo dost široký, takže ještě rozšířovat to tohle, to jsme si nechali až na potom a ještě teď si myslím, že to je horizont třeba, nevím, dalších 2-3 let, jestli nějakým způsobem se k tomu probojujeme, protože si myslím, že ten čest, k čemu ta soustava distribuční je, že by možná prodali, nevím, no, tak uvidíme. Tyto projekty jsou pro čest naprosto nezajímavé, oni je nikdy nebudou podporovat, dovedete si představit, že by se vám najednou, já nevím, 500 obcí odstříhlo v uvozovkách od distribuční soustavy ČEZu. Nereálné, žádná distribuční společnost tady tyto projekty nebude podporovat. Jediná cesta je ta, že v případě tady těchto projektů, jo, si tady od těch bioplynek, kde máte výkony, já nevím, řádově stovky kilowatt megawatty, natáhnete opravdu ke každému baráku kabely a budete to prodávat přímo koncovým spotřebitelům, protože jestliže koncový spotřebitel dneska platí 58 haléřů na podporu obnovitelných zdrojů ve svý 5 koruně, což je řekněme 10%, tak vy jste schopni mu tu elektrickou energii dávat třeba za 4 koruny, jo? Přičemž ty náklady na vybudování té distribuční soustavy odhaduju si, nebo troufnu si říct, že máte do 5 let zpátky. Víte, my na tomhle pracujeme, protože my v podstatě, ta bioplynka je hnedka vedle akciovky zemědělský, trafasovou se vzdálí 50 metrů, to není vůbec problém ten kabel tam položit. Potom tam je pekárna, která teda ten kabel de facto od toho trafa zemědělského má, akorát, že je dvakrát překopnutý, jak ho spravit, ale prostě všechno jako musíme budovat postupně, nejde to hned. Jo, takže jako určitě jsme na to mysleli, ale bohužel prostě jsme na to neměli dech. No. Takže pokud je nějaký, ano, závěr. Já bych se jenom zeptal, pane, když jste se stavili,
Jo, prosím, já. No. Já bych se zeptal kolegy, jak řešíte problém ostrovního chodu. Jiří Štek je to teda. Jo, pardon, já se jmenuji Jiří Štek. Ostrovního chodu autarkního systému. Ano, rozumím, rozumím tomu naprosto přesně. A jaká je velikost teda zásobování a jaký výkon dodáváte? Máme 60 koncových spotřebitelů, dodáváme průměrný výkon kolem 120 kW, ostrovní převod je řešený tím, že máme synchronní stroje. Děkuji. Jo, plinky, jo? Ne, vodní elektrát. Vodní elektrát? Z vodního průměru? U Olomouce. A můžete říct tu obec nebo? Ano, Horka nad Moravou. To je poměrně neznámé. Můžete být tomu perlery elektrikáře. Prosím vás, bylo by racionální stavit paralelní alternativní síť novou. Není možné tedy to ošetřit zákonným způsobem, aby byly v případě, že tedy nějaká podpora od státu má být, aby ten stát umožnil výkup určité oblasti, která by chtěla být samostatná. To je racionální řešení, ale nezlobte se, tohle to, co říkáte, to mě připadá trochu na Makovici. Je to samozřejmě na Makovici, nicméně to odráží ty podmínky, které v současné legislativě a současným přístupem národních distribučních společností jsou. Ano, to znamená, když vy půjdete za ČEZ distribuce, oni vám ty dráty klidně pronajmou, ale za přenesenou kilowattu vám budou účtovat třeba 2,50. Ano, což potom pro provozovatele bioplynek je naprosto reálné a neekonomické to takto provozovat. Když si uvědomíme, v jaké stavu je ta distribuční soustava, že se bavíme o nějakých 14% ztráty, jo, deklarovaných oficiálně, ona je neoficiálně těch 28%, jo, co tady říkal kolega Lítek, ano, tak ne všude, ale prostě na těch starých územích nebo tam, kde prostě nejsou udělané ty změny, tak potom se dostáváme opravdu na tu úroveň, že stejně ty vedení se všude mění, ano, a je jedno, jestli se dělají paralelně, anebo jestli se prostě udělají úplně někde jinde, uloží do země. Je to samozřejmě kontraproduktivní dávat vedle jedněch nových kabelů, druhé nové kabely, ale pokud proto nebude žádná zákonná podpora, jo, nebo podpora státu, je to řešení jedno tohle. Muselo by vzniknout něco to, co s Telekomem, že Telekom musel pustit na své linky poměrně složitými propojovacími podmínkami ostatní operátory. A vemte si, jak dlouho to trvalo a jak to dneska vypadá. Že měli bychom se chovat racionálně, čili k tomu přinutit stát, aby se nemuselo pokračovat takovým trošku nezvyklým způsobem. Já jenom to musím říct, že tyhle ty snahy tady do opravy jsou od Evropské unie, jsou speciální týmy, které vlastně ty lokální vlády dosáhnou k tomu, aby pustili, vlastně rozbourali ten kartel a pustili vlastně malé společnosti, lokální distribuční, jak tady kolega popsal. Je ideální, když tohle se bude dít, budou tam prostě malí majitelé, kteří se tu lokální distribuci starají, samozřejmě úplně jinak, můžou si nasadit smart meter, můžou si nasadit všechno, chytré řešení. A ta síla tady jako nějaká je a věřím tomu, že se bude dít, jako to bylo. Bylo by to škoda. A já se zeptám, jak mohl byste říct něco o tom, jaká je ta situace teda v Evropské unii v tom projednávání? Tak já zase nemám tolik času to sledovat, nicméně jsme v kontaktu, protože ten matematický model, který jsme vlastně dokázali, že to vyrovnávání funguje, tak ten se projevil vlastně v rámci Evropské unie docela zajímavě. Jako pracujeme vlastně s Beltexem v Belgii, kde v podstatě my jsme schopni ušetřit tím vyrovnáním těch vlastně lokálních distribučních sítí hodně velký peníze, což ty peníze se právě hledají, kterým jsou schopni zaplatit tu technologii. A moje informace jsou takové, že ty týmy mají velkou podporu v podstatě a že ta spolení, ale samozřejmě nerozumím, jsem malý kluk na to, nerozumím, jaký jsou tam tlaky, jaký jsou tlaky těch velkých společností, jestli jsou velký, malý, nevím, ale týmy jsou a myslím si, že mají co dokazovat. Další
dotaz nebo připomínka? Můžu ještě jeden. Mám dojem, nebo jsem špatně slyšel, že tady pan Smrš mluvil o relaci mezi cenou energie z fotovoltaických panelů a z nějakých zdrojů biomasy úplně jinými čísly, než tam vedle mě sedící pan, myslím, pan starosta Kněžic. Je to tak, jo? Je možný, kdybychom se dohodli, kolik opravdu ten rozdíl dělá, to je dost důležité, protože jestli budeme muset obsazovat nějaké plochy jedním nebo druhým způsobem získání čisté energie, tak bychom měli vědět, o co jde. Já jsem asi ten dotaz nepochopil, já nevím, my žádnou plochu v podstatě nepotřebujeme, protože my jdeme na odpady. Jsme odpadářská bioplynka, my spalujeme, akorát to, co jde do té spalovny, tak se částečně pěstuje cíleně, což je minimum, protože zbytek se v podstatě spaluje sláma, což je vedlejší produkt obilí, tak se stejně pěstuje. Dobře, ale je možnost toho cíleného pěstování to vyhodnotit? Kolik vám to dá na hektar nebo tak nějak? No, víte, naprosto přesně se to dá spočítat. Máme tabulky. Kolik máme při průměrném výnosu biomasy, kolik z toho vyrobíme plynu, při určité ztrátě v kogenerační jednotce, kolik z toho vyrobíme energie tepelné a elektrické. A uměli byste, pánové, říct tedy, kolik to opravdu dělá, když jsou některé čísla známy? Je to jedna ku deseti, nebo kolik je to? Tady v podstatě jsme vždycky u obnovitelného zdroje energie na tom lépe, pokud počítáme pouze provozní náklady. Nemůžeme započítat investici, protože investičně je obnovitelný zdroj drahý. Na druhou stranu, když porovnáme jadernou elektrárnu Temelín 2, nebo Temelín, s tím, že, co jsem vám tady říkal, že jsme schopni stejný výkon dodat v bioplynových stanicích, tak jsme někde úplně jiné. Jsme daleko výhodnější. Mně nejde o jadernou, mně jde o panely, fotovoltaiku a o využití stejné plochy nějakým biologickým způsobem. Co? Fotovoltaiky na poli. No, třeba. Na bývalý orný půdy. Třeba. Když mě dáte kontakt, já vám spoustu těch tablet pošlu. Je to přesně spočítáno na jednotlivé druhy plodin, na průměrné výnosy a podle technologie třeba bioplynové stanice a porovnané s fotovoltaikou s účinností třeba 22-20%. Umíme to. Děkuju a dám vám vizu. Ano, to jsem tam vzal. A pak. Milan Šimoník, já bych se pane Pavlíku vám zeptal, chytrá energie nebo Greenpeace koncepty uvažují až třeba 255 petajoulů biomasy, což je to využití až milionu hektarů. Považujete to za reálný, aby se v takovém množství biomasa cíleně pěstovala na energetický využití? Někdy je to zpochybňovaný, že... Proto jsem tam dal ty pár těch grafů, protože ta situace je prosím vás následující. My jsme během 24 roků přišli zhruba o 3 miliony kusů skotu a 4,5 milionu kusů prasat. To byly ty spotřebiče, pro kterou zemědělství vyrábělo biomasu. Když to vezmu v kukuřici silážní a když to vezmu v obilí, které bylo potřeba pro krmné směsi pro prasata, tak je to asi tak, že dneska v České republice spotřebujeme 1,5 milionu tun obilí potravinářského pro lidi, 2 miliony tun pro ostatní potřeby a 4 miliony tun nebo 3 miliony tun jsou bez využití. Nemáme spotřebiče. Takže když to převedu na tu energii, tak je to výhodné. Je to vždycky lepší, než když vezmu to obilí, za dotaci 70 korun na tunu a měsíc to uskladním, pak to prodám německému nebo francouzskému velkoobchodníkovi s obilím a ten už si s tím ten biznis udělá. Buď to počítám v energii, nebo to počítám v penězích, ale vždycky tento systém vychází negativní. Na druhou stranu, když si za to vyrobím energii,
kterou mám vlastně z energie slunečního záření, tak je to pro mě velmi výhodné. A protože nebavíme se o číslech neoficiálních, bavíme se o oficiálních číslech. Agrární komora deklarovala oficiálně, že má k dispozici 1 160 000 hektarů. Máme 482 bioplynových stanic, nemluvím o výkonu, ale když budu počítat výkon 1 MW zemědělské bioplynové stanice se splněním všech parametrů, které potřebuju pro zemědělství, tak potřebuju maximálně na 1 MW 450 hektarů. A ty bilance fungují, jejich X, CZ Bio, jich tam několik má, máme je na různých portálech, můžete se na ně podívat. Dotaz byl, jestli je takový intenzivní pěstování energetické biomasy jako udržitelné z hlediska půdy a střídání plodin. Jo, někdy je to spochybněno. Já vám na to odpovím úplně jinak a úplně tak, že vás to možná překvapí. Je strašně špatné spalovat slámu. Je strašně špatné, že nemáme zvířata. A já vysvětlím proč. V každém tom stupni akumulace a transformace energie slunečního záření potřebuju část té energie odebrat, ale část té energie nemusí zbýt. Takže když to převedu do těch materiálních statků, vypěstuji obilí, vyrobím z toho krmnou směs a slámu. Slámu dám přes stelivo zpátky zvýkali zvířat do půdy a udělám to, že mám trvalé udržitelnou úrodnost půdy. Co se stalo, když jsme na ty zvířata přišli? Máme bioplynovou stanici, například. Takže vezmu slámu. Ze slámy jistou technologií umím dostat víc bioplynu, než z tuny kukuřičné siláže. Z tuny sušily kukuřičné siláže, aby bylo srovnatelné. Takže vezmu obilí. Spotřebuju ho pro lidi nebo pro krmení na zvířata. Slámu ve stelu vrátím zpátky do půdy. Ve chvíli, ale když spálím slámu, tak jsem se připravil absolutně o velké množství energie, kterou jsem měl vrátit zpátky do půdy. Ale zároveň o živiny, které potřebují pro pěstování rostlin. A ty bilance jsou zase spočítané, jak to funguje. Takže jinými slovy, když slámu vezmu a spálím ji ve spalovně, tak jsem se připravil o část energie, kterou už do té půdy nedám. A teď je o tom, že my máme velmi důmyslné sledování 40 leté, co se děje s půdou v České republice. Jmenuje se to agronomické zkoušení půd a je ze zákona, takže se to nevyhne. No a zjistili jsme, snižují se hladiny základních prvků v půdě, snižuje se kvalita půdy, máme snížený obsah humusu v půdě. To jsou všechno důsledky toho, že pěstujeme plodiny komerční a nepěstujeme třeba víceleté vícniny, které nám kvalitu půdy zlepšují, udržují a zároveň, protože tam nedodáváme ten kvalitní humus v tom stelinu těch zvířat a jezdíme těžšími traktory, přestali jsme orat, tak se s půdou dějí hrozné věci. Snižuje se pH, zvyšuje se hutnost, ztrácí se vodojímavost, ztrácí se udržitelnost vody v půdě a má to významné dopady do kvality půdy a do toho mechanismu biologického. A může se stát, že dojde do určité hranice, jako jste, podívejte se na kolejné řádky v poli. V kolejném řádku, když zaprší, jako vrát se k tý bioplynce a odpověď se na ten cyklus, protože máme dotaz ještě. Bioplynová stanice nám určitou část toho cyklu nahradí. Máme pro celou Českou republiku spočítáno, jak to je s toky energií, kdybychom využili tu půdu, kterou máme k dispozici v bioplynových stanicích. Je opravdu špatně a dohadují se i vědecké kapacity o tom, jestli digestát je víc minerální hnojivo nebo organické hnojivo. Podle charakteru těch živin a skladby těch živin je to tak, že je víceméně minerální hnojivo. A bez humusu, bez dobrého humusu nemáme takzvané aktivní povrchy v půdě, to znamená, my nemůžeme ty prvky v té půdě udržet. Oni při každé menší srážce se proplaví do spodiny a jsou nepřístupné rostlinám.
A cyklus se opakuje. Takže bioplynová stanice nám částečně nahradí chybějící zvířata, ale potřebujeme k tomu aspoň to slámy. A co se týče bilancí těch energií, je to opravdu velmi přesně spočítáno i na jednotlivé plodiny. Ale to by bylo na dlouhý hovory.